Ok, čím moment, já musím rychle udělat jednu drobnou analýzu. Prý byla tiskovka Clash of the Stars, což důležitá otázka. Zajímá mě to. Možná mám takový pocit, že... Že jako... Ani jako... Ani jako by ne, no. Moment je tam čet, je tam, zajím, je tam nějaká zajímavá proč je tam kluk s kamením? Co to je za košily? Jestli počítám správně, doteďka jsme tu představovali zápasníky po... Bad chest? Já miluji Clash of the Stars, já miluji, když se influenceři mlátí. Hele, co si budeme, já se na to určitě podívám, až to bude běžet, jo? Abych jako byl up to date. Je, co to je za ženu? No, každopádně. Ale co si budem, jako pravděpodobně i já, i vy se z velké pravděpodobnosti na to podíváme, ok, co si budem. Ale ty vole, že jako bych tady úplně... Oh, o můj bože, já se nemohu dočkat na Clash of the Stars, až kluk s kamením zmlátí... Renko má vlastně mlátit. Tu ženu? Já nevím, to je podle mě reálně jediný soupeř pro toho kluka, aby měl třeba šanci. <laughs> Fajtit proti opačnému pohlaví, protože ty vole, jinak je podle mě absolutně bez šance. Tak nějak sám. Koleso tam je? Já nevím, já tam TikTok abych já ho nepoznám. Já... sorry, to je mimo mě. Ty vole, nebyla to konference v klubu? To je docela cool, že tyhle v klubu můžou dělat. No i když na no to já se dává smysl, ale ty volají tady. Do tak no. se transformovat. První dono dne, nebo první byty dne. Sušenko, děkuji moc. Kluk s kamením je všude. No, což je docela paradox, že by neměl s tím, jak je no, prostě dementní. Vydatel jako soupeř obrovská výzva. No, co? Sam skáče. Moje reko. To je moje reko. Hey. Hey. A bude to dobrý. <laughs> Reklamní plachty.cz Já vím, že časy jsou zlí a že, z, že z těch sponzorů jako nemůžeš si úplně vybírat, ale ty vole. Ale dobře, dobře, úplně v pořádku. Moje reko, čet, co je to společnost moje reko? Čet udělá někdo rychleji Google search a zjistíme, co je moje reko. Kdo to je? Čet, Kdo je tenhle cápek? A proč má na sobě? Můj odpadkový koš? To je zmr jsem si říkal, kam je zmizel odpadkáč. Ty vole, to je neuvěřitelný ta móda. Dnes. A i tak je smutný, že ta bunda podle mě stála můj měsíční Rekond proč píšete rekonstrukce? A moje rekord rovná se rekonstrukce. Takže Roky Balboa. Rocky Bal Balboa. Uuu. co má půl mega na Instagramu? To není oné. ne? Eh, počkej, to je někdo jiný. No, já nevím, nebudu to řešit. Neznám. Datel bude fajtit s free scootem. Ty vole, abych se nechal políbit na čelo, a je mi jedno od koho. Proč, proč to frisku ta nasralo? Čili by vás políbil na čelo, na naštvalo by vás šeru, to. Mě třeba ne. emoce trošku lítaj. Stejně jako to bylo u předchozího. Ještě pouza pro kamery. Moskla... Je, je. Oh. OK, tak to je podle mě tak jediný, no, já nevím, no, z toho, co to proklikávám. Tak hele, je to prostě konferenčka, jo, ale mám asi není úplně co zajímavého rozebírat. Že by mi to mělo vadit, kdyby od chlapa je ven. No, já si taky myslím. No, já, hele, nemůžu s toho být tak souhlas. No, pravda? Jinak, čed, jak jste se měli, já jsem asi tak to tři dny nestreamoval, že docela dost, takže chat, já jsem za tu dobu neviděl vás a. Vůbec nevím, takže čet, chat, jak to jako vůbec jako neuvázal, abych byl taky jako trošičku v přehledu, že jo? Máš smrt na mineru? Ne. Když nám to pořád chodíte, Čer vy si myslíte, že reálně takový godgamer, jako jsem já, by měl smrt na serveru, jako je miner? Ne, nemyslím si. Děkuji, Sušenko, děkuji a těch 200 pitů, děkuji. Miner je nějaký mrtvejné. ne? Uh, hele, voledně celé tadyhle miner situace, já bych to tak asi úplně nenazýval, protože už to probíhá jako nějakou dobu, ale, ale pokud tě to zajímá, tak na mém kanále taky Bigé, což což the Way chat. Dneska, nebo ne, jestli to bylo dneska, nebo včera, ale přišlo mi upozornění, abych si redeemnul Silver Play button za taky Bigge. Takže tak do dvou, třech týdnů by mi měl přijít další YouTube button, takže budu oficiálně mít dva a budu moc flexit, že mám dva YouTube -tiny. Neuvěřitelné. No ale zpátky k tématu, hele, pokud tě zajímá to celé okolo Mindru, tak já jsem ohledně to včera dropoval video, což ono je to víceméně reakce na Pedrový video, ale řekl jsem tak samo něco svýho, co si myslím, ale pokud tě to zajímá, tohle video je to, co jako potřebuješ jako vědět, aby si měl veškerý Inside info, takzvaně. Když uděláš ten Alzobox, tak tam určitě bude fungovat a bude tam hodně lidí. Jo, že já nebudu to dělat je to, co box, OK? Če proč pořád po mně chcete něco, co je nemožný a něco, co je úplně zbytečný? Ach jo. Pavel Pája, děkuju za těch 200 bytošů. Děkuji, Pavle, děkuji. Co jsi poslal za odkaz? Celá jistě tam nevyskočí nějaký nevodný odkaz. To je. To mi poslali nějaký příklad z učebnice. Byl jsi někdy dlužníkem? Stala se někdy, stál lomeno A, se někdy věřitelem. Slovo věřitel vzniklo jako označení toho, kdo věřil, že mu dlužník vrátí dluh. Ahoj. Dlužník je osoba nebo instituce, která si peníze půjčuje. Věřitel je osoba nebo instituce, která někomu peníze půjčuje. Pan. To kurva. Pan datel, pan vrána. Ty vole, jako ty oslý můstky, jako musí nějak fungovat, no, ty vole. Čet, dlužníka si pojm, zapamatujete, pod pan datel. <laughs> ty vole, to je docela funny, no, s tou datlovou insolvencí, to je docela good one, cermate. Nevím, jestli učební si dal cermat, asi ne, ale. A věřitel, pan vrána, ale pan datel, to je docela funny. To je celkem funny. Pobavil <laughs> mě tady tenhle joke. Jak dopadla maturita? No mám chat z maturity, už mám tak polovinu za sebou. Otázka, jestli jsem to polovinu zvládl nebo ne, ale už mě čeká jenom didakťák a ústní. No, takže furt je toho dost, ale Ej, přibližuje se to. Přehodně štěstí, děkuji pozitivní četre, čet chat, vidíte to? Takhle se čituje. Je yes, přehodně štěstí. Ne vaše, to dáš klůles? To je self zpráva? Není. Bál se z maturity? Bál, neřekl bych, že bál, jenom jako... Jako asi každý mu se mi na ní nechce připravovat, že jo? Protože to jako zabírá spoustu času. Písemné maturity máš za sebou nebo ještě ne? Ne, ještě budu psát didakťák. Ale to je víceméně poslední část písemné, té části maturitnou. Takže pak už snad bude klid. Zcela jistě to dám vše na první pokus a už bude klid, určitě jo. Ale to je jako šílený no, když já se zamyslím, že tenhle týden, co tečka je, tak pokud všechno dobře dopadne, tak je můj úplně poslední týden ve škole. To je jako neuvěřitelná představa. Right. Zatím right. se kolik týdnů třeba ještě vás čeká chat? No a pokud to posedu, tak kolik mě? <laughs> Nebudeš dělat maturitu v září klůles? Nebudu čet, já to určitě zvládnu na první pokus. Ur určitě jo. Dva týdny. Jako dva týdny, že to vám jako končí jako pololetí za dva týdny nebo jak jako? To jako vám začínají prázdniny v květnu nebo. Co jako? Če hele jo, já tak starý ještě nejsem na to, abych vám tohle uvěřil. Že vám začínají prázdniny v květnu. Če, prosím vás. Vězdy září, v září. Mojte asi prosím tě, jo? Já bych já bych udělal nějaký vtíveček, ale nebudu to dělat, nebudu. A děláš maturitu s nějakým kamarádem nebo kamarádkou, či jsi na to sám. No, myslíš, jako, co se učení týče? A uh, jako, hele, s některými věcmi mi pomáhá Klára. Protože Klára před rokem taky maturovala z ekonomiky a účetnictví, z čeho jsem já taky maturoval. Ale jinak asi, jinak jako nějak ne, že jo. No jinak klasicky to se mnou dělá celá třída. Ma někdo nikdo nevezme z kontextu. Maturitu jistí padající listí. Čet, ukej, už. Klára je starší, to snad ne. Ne, ty si muž a máš starší přítelkyni? No to je v roce 2022 neakceptovatelné. Čet, to když se tenhle cápek dozví, že Klára je i vyšší než já. Big trpaslík? Čet, já mám 177 cm a nejsem trpaslík, OK? A já zcela jistě ještě do těch 20 vyrostu. Za mi je 20? Mě už je za 4 měsíce 20. No Skoro za tři. Okej, ok. okej. Okay. Oh. Já už budu pomalu se řadit k boomerům a mileniálům. Jak, jak, mám potom vědět, co je trendy? Jak mám zaujmout můj cílovku? Jak mám potom zaujmout zoomery? Čed je na čase, abych to vzal jako Pedro a začal natáčet vlogy z toho, jak stanuju, lovím ryby a prostě se věnuju dospělým záležitostem. Sorry, chat. Ale já už jako za chvilku už budu out of touch a... Ty vole, už to bude marný se mnou už jsem pomalu tečka, když mě stačí otevřít TikTok a mě přijde ty vole, fakt kdyby mi bylo 60, protože já tomu nerozumím. Vtipné, vtipné. Bude narozeně nový stream. Já nevím, co budu dělat zítra na to, že abych věděl, co budu dělat 6.8. Nevím. Já si, co je to za datum? Počká, jsem trochu přejal. Trpen 6. To je sobota, tak to bych mohl dát. To bych mohl dát. <laughs> prostě nový uživatel na Twitchi. Feels Jedi Man. nechcete jako vymyslet nějaký svoje emoty nebo něco jo. Jaké máš auto? Audi A7. Určitě mám řidičák už hotový taky, jasný. Mám postavený barák taky, to je taky jasný, že jo. Vlastně čtyři nemovitosti v Praze. Že mám, mám, mám to, mám, mám snad ukázat důkaz nebo něco takového. Vy snad věříte, ne? Můj bankovní účet mluví. Jasně, samozřejmě. Na bankovním účtu máš 10 korun a myslíš si, že máš 10 milionů. Actually, tohle se mi jednou stalo u PayPolu. Já jsem u, na Paypalu měl nějak v nějakou dobu 8 tisíc a mě, já jsem tam měl nějak špatně napsaný to celkový číslo tak, že to vypadalo, že jsem na Paypalu měl třeba 856 tisíc nebo něco takového. Úplně, cože, co se stalo, kdo mi poslal nějaký velký dono? No a potom jsem zjistil, že to je jenom chyba v tom, jak je to zapsaný, no. Mě PayPal potrolil, TF? Vigy, mám tě na tapetě na počítači, já vždycky se na tebe vzpomenu.